Tak Machy, jaké to je být součástí a psát vlastně klubovou historii? To skvělý. Už jste viděli tu euforii na ledě, když se to povedlo, dostali jsme se tam, takže já si myslím, že tohle potrhuje všechno. Po základní hrací době bylo jasné, že se zase jde do prodloužení. Co jsi tak říkal jako brankář? A já už asi nic, už se tak jako bral, že 1-1 je taky normální výsledek s něma, takže jsem říkal, uvidíme, prostě jenom doufám, že budeme mít to štěstí trošku víc a ukončíme to. Chvilku to trvalo, ale zvládli to kluci. Hradec měl v celé sérii i v tom dnešním zápase spíš takovou optickou herní převahu a spíš se hrálo na druhé polovině. Jak těžký to bylo pro tebe jako pro golmana, když jsi vždycky musel počkat chvíli na ten zákrok? Neměl jsem tam tolik těch zákroků, jakých těch lehčích, že jo, do těch rukavic a takhle, co měl třeba Aleš, že si prostě zachytá hodně, ale zase musím dát kredit Vítkovicím, že oni, když se už dostali do šance, tak už to bylo něco fakt jako přísnějšího trošku kolem brány, takže ale my jsme placení za to, aby jsme chytali a nemůžeme si vybírat, že jo, co a co ne. Takže. Jak ses připravoval na 7. zápas po tom, co vlastně Vítkovice vám skoro celou tu sérii otočili, jak těžké to bylo psychicky? Připravoval jsem se úplně stejně jako na každý jiný v playoff, tady nesmíte ty dělat změny, dostanete se sám pod tlak úplně zbytečně a vlastně pak už jenom to pokazíte tomu týmu, takže já jsem se snažil chytat úplně stejně jako chytám a nedělat z toho nějaký velký drama. Věřil jsem klukům, že to zmáknou a vyplatilo se to. Oliver rozhodnul v prodloužení, jaký byly v tobě v tu chvíli emoce? Úžasný, já jsem to tam viděl, jak to tam zaplovilo za tyčku a shodou okolností, když jsme šli do prodloužení, tak jsem měl také tušení, říkám, tyjo, ten Oliver, tyjo, první zápas, ty nájezdy tam dál, říkám, mám prostě tušení, že ještě to tam spadne a nakonec ano, takže jsem za to strašně rád, hlavně za Olíka, protože fakt jako hraje skvěle a zaslouží si nováčka roku, prostě to je obrovský, obrovský talent. Obrovský dlouhá série, místo 7 skoro 10 zápasů celkově. Stmelo vás to i jako tým a i třeba jako tebe, když jsi do týmu přišel až během sezóny a vlastně i dlouho jsi čekal na první zápas? Tak ten tým je stmelenej skvěle. Už já, když jsem přišel těch prvních pár dní, kluci přijali fakt famózně a vůbec jsem se necítil nějak osrčený, že bych měl nějakou podřadnou roli. Brali jsme to prostě tak, jak to je a já jsem si jenom musel počkat na svoji šanci a naštěstí jsem ji pak na konci dostal a podařila se nám ještě udělat 4. Takže ten tým byl takový, jako jo, že se to povedlo i s jiným golmanem než Skivin, takže říkám, jsem za to strašně rád, za tu šanci a extrémně rád za to, jak to funguje tady vůbec i Skivin, jak fungujeme, prostě jsme parťáci, fakt klidně zajdeme, bychom zašli na pivo do pohody, takže fakt je to super. Cesta s Otravy je dlouhá, bude vůbec síla na nějaký lehký slavení, anebo to bude spíš odpočinek a spánek? Já si myslím, že asi budeme odpočívat, protože ta série byla extrémně dlouhá a uvidíme. Dojedeme do Hradce a budeme odpočívat, v úterý na to zase vlítneme. Finále s Třincem, obrovská událost pro Hradec, pro celé město, pro celý klub, jak se na to těšíš, jak se na to připravíš? No, lidi nás budou hnát, musím to vrátit tu podporu a budeme se snažit udělat co nejlepší výsledek je možný. Machy, gratuluju k velkému úspěchu, děkujeme za tvý výkon a těšíme se na finále. Díky, mějte se.